Krásný večer, milí diváci, ať už jste zde v sále komunitního centra Matky Terezy, nebo ať už nás sledujete na YouTubeovém kanálu Farnosti svatého Františka. Vítám vás u dalšího diskuzního cyklu Zastavení u Matky Terezy. Jsme v adventu, v době, kdy se připravujeme na Vánoce, a Vánoce, k něm by kromě připomínky příchodu Ježíše Krista, měl patřit i pocit bezpečí, mír, klid. Sami dobře víme, že bezpečí není věcí zdaleka samozřejmou, a v demokratických státech před tím vnějším nebezpečím občany chrání armáda a před vnitřním nebezpečím především policie. A právě o službě u policie a také o duchovní službě si budeme povídat s dnešním hostem Jiřím Ignácem Laňkou, který je vedoucí kanceláře ředitele útvaru rychlého nasazení policie České republiky a také trvalý jáhen. Dobrý večer. Dobrý večer. Já začnu hodně ze široka. V čem vlastně spočívá práce, smysl existence policie? No, jak už jste řekl, tak vlastně každá společnost má určité mechanismy, které zajišťují její chod. Samozřejmě začíná to u hlavy státu, vlády, parlamentu. Tam se vlastně tvoří zákony, podle kterých se ta která společnost potom řídí. No a pak je potřeba nějaký aparát, který ty zákony prosazuje. No a ve většině států je to právě policie. Takže je to samozřejmě restriktivní složka, to si nemusíme nějak nalhávat nebo zastírat, a opravdu slouží k tomu, aby zákony, které jsou vydány, aby byly dodržovány. A jaký je třeba rozdíl mezi nějakou tu smyslem, nebo to je základní existence u státní a u městské policie? Ty úkoly vlastně jsou velice podobné. Rozdíl je akorát v tom, že státní policii řídí stát, a městskou policii řídí to které město, které si zřídí. Já vím o vás, že jste u policie už od poloviny 80. let minulého století. Dokážete nějak porovnat, jak se podle vašich zkušeností liší fungování nebo i právě smysl existence policejních služek v totalitním a v demokratickém státě? No, tam bychom asi museli rozebrat vlastně všechny složky policie, které jsou, a těch je opravdu hodně. Každopádně ty základní úkoly policie plní tady vlastně po celou dobu existence našeho státu. Samozřejmě ve středověku, v novověku policie jako taková nebyla, takže ty úkoly plnily buď vojenské oddíly, anebo nějaké městské gardy, případně najatí pracovníci, abychom dneska řekli. Policie jako taková vznikla někdy v polovině 18. století a začala se rozvíjet. Plní v podstatě stále stejné úkoly, ať to bylo za Rakouska, Uherska, za první republiky, i za okupace, a potom samozřejmě i v době po roce 48. Co tam bylo přidáno jako taková ta přidaná hodnota, tak vlastně průnik politiky do policie, a i tak se policie plnila úkoly podle zadání státu. Jak si třeba vyspomínáte na tu změnu po roce 89 ve vašem fungování u policie? Co se u vás změnilo nejvíc? No, vzhledem k tomu, že už jsem vlastně pracoval u útvaru rychlého nasazení, tak musím říct, že se nezměnilo nic, kromě toho, že nám vlastně odpadl takový ten úkol, jak ono to tam bylo, fungovat při hromadných protispolečenských vystoupeních, takže to naštěstí tam moc zmizelo, ale jinak ty úkoly jsme měli stejné. Jo, naším hlavním protivníkem byli teroristé, a ty jsou stále, lidé, kteří páchají závažnou trestnou násilnou činnost, to je stále. Takže jediné, co já vnímám, a to bylo naprosto úžasné, že se nám vlastně otevřel svět, že jsme mohli začít komunikovat s našimi kolegy z západní Evropy a z celého světa.
A vnímal jste tehdy před tou dobou třeba tu skutečnost, že byste případně musel být nasazený i proti typu demonstracím proti režimu, nebo jste si tady tu skutečnost moc nepřipouštěl? Ne, prostě policisté plní úkoly, které dostanou a ve své podstatě si moc nevybírají. To asi podle mých zkušeností práce policisty není obecně v české společnosti na nějaké extra velké společenské, nebo nemá nějakou extra velkou společenskou prestiž. Ale jak podle vás česká společnost vnímá policii? Já nevím. Nebo třeba s jakým reakcí se setkáváte? No právě, že v převážné většině s pozitivními reakcemi, naopak já si myslím, že, ale nevím, neznám čísla, nevím, jo? Ale nemám žádné negativní zkušenosti s tím, že by někdo, když zjistí, že jsem policista, že by si odplivil, tak to rozhodně ne. Vy jste už před chvílí říkal, že útvar rychlého nasazení slouží především pro boji proti terorismu, zatýkání nebezpečných zločinců, ale mohl byste nějak víc rozvést, čím vlastně spočívá fungování a činnost tady řekněme nejelitnější policejní jednotky? Tak naším hlavním úkolem, to už tady bylo řečeno, je boj proti terorismu, organizovanému zločinu, proti únoscům osob, dopravních prostředků. To je takový ten nejvyšší level vlastně naší práce a takový ten, byť trochu nižší, ale přesto nejvíce provozovaný, tak je vlastně zvlášť rizikové zatýkání. Velice jednoduše řečeno, kolegové detektivové si vyčmuchají někde nějakého darebáka, který je nebezpečný, který už má za sebou násilnou trestnou činnost, který chodí ozbrojen, zbraně používá, má už několik zářezů na pažbě. Takže v tu chvíli pro ty detektivy, kteří nemají takový výcvik, nejsou tak vybaveni, takže tento jeho zadržení by bylo nebezpečné, takže si vlastně domluví s námi spolupráci, my toho člověka zadržíme, přidáme jim ho a zase odjedeme. Tahle ta práce je v podstatě nejvíc využívaná. Jo, no a pak je to ještě jedna věc a to je vlastně služba v zahraničí. V takových těch destinacích, kam se zrovna nevyplatí jezdit na dovolenou, jako je Irák, Sýrie a další země, kde probíhají nějaké válečné operace nebo je tam velké napětí. Máme tam zastupitelský úřad, takže naším úkolem je chránit zastupitelský úřad a jeho sazenstvo. Právě já jsem taky o vás četl, že jste se někdy kolem roku 2003 účastnil té mise v Iráku. V čem tady ta mise byla pro vás, ať už profesně nebo lidsky, nejsilnější? No, byl jsem celkem na třech misích. Ta první byla v roce 1994, to bylo vlastně krátce poté, co proběhla okupace Iráku. Potom v tom roce 2011, to byla druhá a před pár lety vlastně jsem byl na třetí. Asi nejsilnější byla vlastně ta první mise, kdy tam v Bagdádu a okolo Bagdádu vlastně probíhaly regulérní boje, kdy ve samotném městě docházelo k útokům, každý den to bylo takových 45-50 útoků, kdy tam skutečně lidé umírali, kdy se tam střílelo, kdy tam padaly bomby a vyhazovali se tam sebevražední atentátníci do vzduchu. Tak takový ten dojem z toho, když člověk vidí vlastně ten život v jeho nahotě. V tom, kdy vlastně ty lidé opravdu řeší, ne jestli půjdou do kina, nebo co si koupí na sebe, ale jestli přežijí, jestli když ráno půjdou do práce, jestli se vůbec odpoledne vrátí, jo, jestli vůbec mají poslat děti do školy, jestli to jako je bezpečné, jestli vůbec budou mít na jídlo. To bylo opravdu, ten život v jeho nahotě, to byl asi takový nejsilnější zážitek. No a pak samozřejmě blízko z pouště. Jo. Od té doby už chápu, proč ti eremité odcházeli právě meditovat do pouště. Takže jste i třeba v průběhu mise měl šanci dostat se do pouště a tam najít nějaký čas, prostor pro usebrání, nějakou meditaci?
No, do pouště jsem se dostal, ale v času tam moc nebylo, protože tam opravdu na každém kroku hrozilo nebezpečí, ale jako vůbec ten pocit z toho, že vlastně jste v prázdném prostoru, kde teda buď nic není, nebo se tam objeví nějaký velbloud, že jo, tak to bylo strašně zajímavé. No, můžete třeba nějak popsat, jak vypadá takový typický, nebo jestli existují typické dny na misi, ale jak vypadaly vaše dny? Na těch misích. Bylo to v podstatě jednoduché. Byly to 4denní cykly, kdy 2 dny jsme vlastně byli jsme rozděleni na týmy, takže 2 dny jsme měli službu, takže se třeba doprovázel velvyslanec nebo další pracovníci ambasády, se hodně jezdilo po městě, případně do dalších lokací. Pak byl jeden den, kdy jsem měl službu na ambasádě a pak jeden den na odpočinek, pokud se někam nejelo. No a takhle se to střídalo prostě celé 3 měsíce. Pojďme zpátky do Česka. Vy jste byl dlouhá roky ten šéf instruktor Urny a to znamená, že jste se dostal do kontaktu skoro se všemi lidmi, kteří chtěli v Urně pracovat. Co je ta hlavní motivace lidí, kteří chtějí pracovat v této policejní jednotce? Tak už vlastně je důležitá motivace vůbec jít pracovat v policii. Jo, že ten člověk, proto říkám, že není nevěřící policista, protože každý policista, který teda jako chce tu práci dělat jako policista, opravdu srdcem, tak musí věřit ve spravedlnost, v právo a v to, že máme šanci vítězit. Ne zvítězit, ale vítězit v tom. No a pokud chce jít dělat k našemu útvaru, tak jednak je to v té naší oblasti je to top, že je to vlastně ten vrchol té práce, je to týmová práce, takže lidi, kteří chtějí pracovat v týmu, lidi, kteří chtějí vlastně dělat jakési, a teď v uvozovkách, adrenalinové sporty, jo, protože to je, opravdu ta práce je hodně nebezpečná, hodně náročná, toho adrenalinu tam opravdu vyteče dost. No a samozřejmě taky tak trochu to dobrodružství v tom. No a pak zase na druhou, z té druhé strany, jaký typ lidí je jako podle vás, prostě, nebo spíš jaké charakterové vlastnosti musí splňovat ti uchazeči, no, aby se k vám dostali? Výběrové řízení je velice náročné a je tam velký důraz právě na psychiku, na to, jaký ten člověk je. Přestože každý člověk, který vstupuje do policie, tak prochází psychotesty, tak máme ještě specifické psychotesty, které nám právě určují toho člověka, kterého potřebujeme. Některé ty požadavky se zdají až trochu protichůdné. No, potřebujeme samozřejmě člověka vyrovnaného, klidného, musí mít patřičnou dávku sebevědomí, musí být schopen pracovat v týmu a to ne, že se do toho tlačí, ale prostě žije tak od povahy. A musí být schopen nechat se vést, to je vlastně o tom je práce v týmu, ale musí být taky schopen pracovat samostatně. No, takže když si představíte, že vezmete 2 lidi a pošlete je někam do nebezpečné oblasti, kde jsou sami, kde se musí vlastně spoléhat sami na sebe, kde nemají žádné zajištění, žádný support, žádné zázemí a všechno vlastně si tam musí zařídit sami a ještě tam plnit úkoly. Takže to jsou zrovna tyhle ty 2 věci jdou tak jakoby trošičku do protivky, může se zdát na první pohled, ale ono to jde. Nese to taky sebou to, že vlastně tím sítem naším propadá docela dost málo lidí, ale ty, co tam jsou, tak jsou nesmírně kvalitní. A mění se třeba i v průběhu času, řekněme, s nějakým technologickým pokrokem i třeba nějaké požadavky na to, aby ti lidé byli nějak technicky nebo nějak technicky zdatní, aby uměli ovládat tu techniku, kterou používáte? No, víte, já si pamatuju ještě svět bez mobilních telefonů, jo, bez internetu a vlastně ono to jde s dobou. Jo. Takže i ti lidé, co tam přichází, protože předpokládáme, že mají inteligenci v pásmu minimálně průměru, spíše většina z nich je takového toho nadprůměru, tak pochopitelně s technologiemi se seznamují a problém tam není. No a
ty technologie, které vlastně přichází do policie, tak ono už je to velice často pro specialisty, takže pochopitelně, co se týká nějakého technického oddělení, tak tam k tomu posunu došlo k velikému, ale jako bojovníci sami s tímhle problém opravdu nemají. A taky jste před chvílí říkal, že máte kontakt, že po roce 89 se otevřel kontakt se zahraničím, takže asi máte zkušenosti s elitními policejními jednotky by ze Spojených států, z Velké Británie, z celé Evropy. Když to porovnáte, liší se v něčem fungování tady těch jednotek? Ne. Mě hrozně hezké třeba vidět, byli u nás kolegové z Delta Force, a když pak vlastně vidíte ty kluky, jak mají pauzu a sedí vedle sebe, komunikují spolu, tak vlastně, kdyby je člověk neznal, tak řeknete, že to je jedna parta. Jo? Jsou si velice podobný, velice podobné charaktery, velice podobný specifický styl humoru, ale to má asi každá profese. A my jsme měli to štěstí, že vlastně jako první kontakt, který se nám otevřel, tak byl zrovna do Velké Británie a zrovna k těm nejlepším, k SAS. A tam jsme vlastně zjistili, že jdeme správnou cestou, že i ten výběr je správný, protože ten typ lidí je velice podobný. No a po letech spolupráce, kdy už opravdu ty kontakty máme po celém světě, tak víme, že to je prostě jedna velká parta tohle. Já zase pojďme trochu k jinému tématu. Česko je podle některých kritérií řazeno mezi 10, řekněme, nejbezpečnějších zemí světa. Nicméně třeba s tou bezpečnostní situací často v různých státech může změnit i migrace v nějakém větším měřítku. Vy jste v roce 2015 řekl, že ta očekávaná migrace především z Blízkého východu může zhoršit bezpečnostní situaci. Jak vnímáte tu současnou migraci z oblasti Ukrajiny? No, je to vlastně stejný problém, jak migraci z jakékoliv jiné krajiny. Tady je samozřejmě rozdíl trochu v tom, že opravdu většina z těch lidí, kteří sem přichází, tak jsou lidi, kteří opravdu potřebují pomoc a je potřeba jim tu pomoc poskytnout. Máme třeba trošičku v uvozovkách štěstí v tom, že jsme většinou transitní země, takže vlastně ty uprchlíci tady přes nás postupují dál do těch západních krajin, ale pochopitelně ta zátěž na policii v tomhle tomu je obrovská, hlavně na cizineckou policii, jo, která vlastně musí tyhle ty problémy všechny řešit. Takže ty dopady jsou velké. Ale jak je vidět, tak se policie se s tím pere velice statečně a dobře. A třeba konkrétně ta migrace z Ukrajiny, která je, řekněme, více legalizovaná oproti migraci z Blízkého východu, tak myslíte si, že by to třeba mohlo mít ať už pozitivní nebo negativní dopady v dlouhodobém pohledu na českou, na bezpečnost v Česku? Nevím. Tohle není asi otázka, na kterou by dokázal správně odpovědět. Taky už jste před chvílí zmiňoval to, když jsme se třeba bavili o práci u policie před rokem 89, že jednou z podstat práce u policie je poslušnost, poslouchání rozkazů a také loajalita. Komu slibuje člen bezpečnostních složek v současném Česku poslušnost? No, samozřejmě republice. A komu nakonec tu poslušnost jakoby vykoná? Přímo komu je odpovědný? Policista, voják, ale myslím, že i hasiči, celní správa, vlastně všechny tyhle silové složky se mají hierarchické uspořádání, to znamená, že mají nějakou hlavu a pak vlastně ten řetězec z toho velení vlastně jde až k těm nejnižším článkům. Takže já jsem plně odpovědný svému řediteli, ten je plně odpovědný náměstkovi policijního prezidenta, ten je plně odpovědný policijnímu prezidentovi a takhle to vlastně funguje až k tomu policistovi, který je na ulici. A jaké jsou ty hlavní hodnoty, kterým má policie a celkově bezpečnostní složky u nás sloužit? No, hlavní hodnoty. Jde o to, že my vlastně takhle policie netvoří zákony.
Zákony tvoří parlament, policie vlastně je prosazuje. To znamená, že veškeré kroky policie musí být v zákonném rámci. Neexistuje, aby vlastně si policista vytvořil vlastně nějaký zákon, podle kterého bude fungovat. Takže všechno, co policie koná, tak musí být vždycky v zákonném rámci. To je asi to nejdůležitější, co tam je. A právě ta taky, jak už jsme říkali, že ta poslušnost je podstatou práce u policie, tak je možné, aby policista neuposlechl rozkaz, který je třeba v nějakém přímém rozporu s jeho svědomím? Ano, no, svědomím. Tam jde o to, je to jedna to pamatováno i v zákoně, takže policista má vlastně v tomhle tom jsou jakési dvě roviny. Pokud s tím rozkazem si myslí, že ten rozkaz je špatný, tak samozřejmě rozkaz musí splnit, pak si může jít stěžovat. A nebo pokud je přesvědčený, že je v rozporu se zákonem, tak pak teprve ten rozkaz nemusí splnit. Mhm. Ale musí to být zcela jako jasně v rozporu se zákonem. A stalo se vám někdy, řekněme, z pozice podřízeného, že byste dostal rozkaz, který byl v rozporu s vaším svědomím? Ne, a musím říct, že jsem ani o takovém případu neslyšel. Jo, takže ani právě zase naopak byste se nesetkal, že by někdo odmítl? Ne. No to záleží v podstatě na kvalitě všech nadřízených vlastně v celém tom řetězci a co já mám zkušenost, aspoň teda z té mé oblasti, tak tam všichni naši nadřízení jsou opravdu dobří policisté a nedovedu si představit, že by tam k něčemu takovému došlo. A to znamená třeba, jaké kvality by měl mít ten nadřízený, který dává rozkazy svým podřízeným, co musí splňovat? Jako každý jiný policista. Taky jednou šlapal chodník, jo, a vlastně se z té své pozice vlastně vypracoval až na tu nejvyšší, takže kvality, no, musí to být slušný člověk. Jo. Vy jste také v roce 2011 spolu zakládal Křesťanskou policejní asociaci a od roku 2019 jste policejním kaplanem. Proč je důležité, aby právě policie měla svoji vlastní duchovní službu? Úplně primárně, protože každý policista je také člověk. A je člověkem vlastně v plném slova smyslu. To znamená, že kromě toho, teda, že dělá svoji práci, tak samozřejmě zažívá všechny dobré i špatné věci, jako jakýkoliv jiný člověk. A tam v téhleté oblasti vlastně je potřeba nějakým způsobem těm lidem víc stříc a nějakým způsobem vlastně tu lidskou stránku opatrovat. Jo, má na to policie několik mechanismů, pomáhající profese se tomu říká, že máme tam skvělé psychologii, máme tam peer support, český kolegiální podpora, jo, jsou tam krizoví interventi a vlastně jako jeden z dalších těch nástrojů tak je právě duchovní služba. A co konkrétně vy jako policejní kaplan děláte? To, co dělají v podstatě všichni policejní kaplani a všichni vojenští kaplani, mým úkolem je být s lidmi, být tam pro ně, pokud mají nějaký problém, ale nemusí to být problém, že zrovna je to úplná katastrofa, můžeme prožívat i nějakou radost, takže vlastně může to sdílet v prostoru, který pro ně je naprosto bezpečný, který je důvěrný, takže musí si být jistý vlastně, že toho kaplana se nic nikam nedostane. Jo, a zvláště pokud je to člověk věřící, tak vlastně má člověka, se který může sdílet i věci, které úplně s těmi služebními věcmi nesouvisí. A kolik v současné době v Česku působí policejních kaplanů? Říkám, nepočítaně, jsme dva. Jo. Jo, a máme ekumenický styl služby, tak jak vlastně pro Českou republiku už je vlastně typické. A i my dva to splňujeme, protože já jsem římský katolík a bratr je starokatolík. A jak vás vnímají ostatní kolegové policisté jako kaplana? Tak mohly by to být tři skupiny. Že jo? Jedna, která to přijímá pozitivně,
jedna, které je to jedno, a ta třetí, která to vnímá negativně. S tou třetí skupinou nemám žádné zkušenosti. Jo? Takže zatím jsem se nesetkal s tím, že by někdo vysloveně byl proti, byl nějak zaťatý, takže s tím jsem se nesetkal. Takže spíš, a musím říct, že spíš jako ta služba je vnímaná pozitivně. A organizujete třeba i nějaké křesťanské akce zaměřené právě na policejní tematiku? Vzhledem k tomu, že jsme dva a že vlastně každý máme své služební povinnosti, tak zase toho prostoru tolik není, ale těch aktivit je docela dost, kromě těch osobních rozhovorů a vlastně toho osobního kontaktu, tak každý měsíc probíhá bohoslužba za bezpečí v kostele na Karlově, tady vlastně u policejního muzea. Pořádají se různé akce i pro policejní útvary, většinou to jsou vzpomínkové akce. Pak samozřejmě taky ten liturgický servis, žehnání praporů, žehnání policejních stanic. No a pak osobní servis, a to jsou třeba policista chce mít svatbu v kostele a chce, aby ji vedl policejní kaplan. To je jedna věc, pak křty malých dětí, ale i křty dospělých. A pak, a to už asi se prolíná do té služební roviny, jsou to služební pohřby. Říkal jste o žehnání nějakých předmětů, tak možná asi velká část z nás, nebo někdo z nás viděl ty fotky z Ruska, jak žehnají pravoslavní duchovní zbraně. Je vůbec možné žehnat zbraně podle tak nějaké katolické morálky? Tohle je celkem tenký led. Takže řeknu svůj osobní názor. Ano. Ano, myslím si, že je to možné, protože je to nástroj. Je to nástroj, ta zbraň je naprosto neutrální. Když ji položím sem na stůl, nikdo na ní nešáhne, tak tady bude ležet 250 let a prostě se nic nestane. Záleží na kvalitě člověka, který tu zbraň používá. Policista zbraň používá k prosazování práva a spravedlnosti. Takže ta zbraně vlastně slouží k dobrému účelu. Žehnání předmětů nevylučuje tu zbraň z profánního užití, záleží vlastně na víře toho člověka, který tu věc používá. A vlastně skrze to požehnání je vlastně pro toho, kdo tu věc používá. No, kdybych byl zedník, tak bych si nechal požehnat žíci a fanku. Jo, pokud policista používá zbraň, tak nevidím důvod, proč by neměl mít požehnanou zbraň. Ne, že by se to dělo, ale jak říkám, je to můj osobní názor. Skrze tenhle tu otázku bych se rád dostal i k tématu, což je jako spojené právě práce u policie a té křesťanské morálky. Vlastně všichni příslušníci bezpečnostních složek, asi teda více vojáci než policisté, musí být připraveni na to, že ve své práci mohou někomu ublížit nebo ho dokonce usmrtit. Jak to jde dohromady s křesťanskou morálkou? No, policista má jedno obrovské oprávnění a jednu obrovskou povinnost, kterou zase tolik lidí nemá. Ta povinnost je položit život za druhého, to slibuje v tom služebním, a teď už to není přísaha, teď to slib, ve služebním slibu. A jedno oprávnění, a to je za určitých okolností, při splnění určitých podmínek, druhého člověka zranit, případně mu vzít život. Samozřejmě klade to obrovské nároky na morální kvality toho člověka, toho policisty. Jo. A jak se to má s křesťanskou morálkou? Samozřejmě máme tady páté přikázání, nezabiješ. Všem, jestli si dobře pamatuju, tak v originále to je nezavraždíš. Jo, pokud ten policista musí zasáhnout v případě útoku na druhého člověka nebo sám na sebe, tak si nemyslím, že by to bylo proti jakémukoliv přikázání. Odpovědnost na sebe bere ten člověk, který vlastně zahájil ten útok a který páchá protiprávní činnost. Setkal jste se třeba někdy ve své kaplanské nebo i třeba v instruktorské práci s tím, že by za váma přišel někdo, který se potřeboval nějak vyrovnat s tou skutečností, že někomu ve své profesi ublížil, ve výkonu své práce? Ublížil?
S tímhle přímo ne. Občas se stane, že vlastně ten člověk spíš řeší, jestli to bylo správně, nebylo správně, ani ne tak jako s nějakými vlastními následky. A já bych si s tím konec konců ani neuměl moc poradit, protože to je spíš věc pro psychologa. Jo, nějaký vznik posttraumatického syndromu, to není opravdu práce kaplana. Tam jde spíš o to vysvětlovat právě ten rozdíl mezi úmyslným a zlovolným použitím síly anebo právě tím spravedlivým užitím síly. Mm-hmm. A jakým způsobem připravujete, nebo spíš asi vaši kolegové psychologové, jakým způsobem připravují právě ty potenciální uchazeče obecně pro práci v policii na to, že mohou někomu ublížit? Nevím. Pojďme zpátky k té vaší jáhenské službě. Vy už nějakou dobu jste trvalým jáhnem u, řekněme, policejního kostela svatého Karla Velikého na Karlově. Co je podstatou práce jáhna nebo služby jáhna v současné církvi? Jáhen je vlastně přímým podřízením svého biskupa a je spolupracovníkem kněze, který působí vlastně v té farnosti, případně duchovní správě, kam je jáhen ustanoven. A jáhen je svěcen ke službě. Není svěcen teda ke kněžství, ale ke službě. Takže vlastně vykonává všechny úkony, které jsou potřeba. Samozřejmě může z té liturgické části, že slouží nebo přisluhuje při mši svaté a může udílet křest, může oddávat, může pohřbívat, takže to portfolio je tam docela veliké a pak samozřejmě pomáhá tomu svému faráři nebo duchovnímu správci právě ve farnosti, s čím je zapotřebí. A jaká byla vaše cesta k jáhenství? No, já jsem se dostal, jsem vstoupil na teologickou fakultu Jihočeské univerzity a vlastně, když jsem na magisterském stupni se rozhodoval, jaké téma bude mít moje práce, tak se svým drahým mentorem, panem profesorem, tak jsme se vlastně domluvili, že by to mělo být něco soboru. Začal jsem se studovat, jak to je právě u armády, jak tam fungují ti kaplani, protože ta služba už vlastně v té době běžela. A přišlo mi to naprosto fajn. Seznámil jsem se s nimi, viděl jsem, jak fungují, jak vlastně ta jejich služba je dobrá, jak pro samotné vojáky, jejich rodiny, tak ale i pro velitele. A tak jsem si prostě logicky řekl, proč něco takového nemá policie. A pak jsem zjistil, že vlastně všude okolo nás to funguje. Na Slovensku, v Polsku, v Maďarsku, v Německu, dokonce i ve Francii, v Británii, v Jižní Africe. Tam vlastně všude ty policejní duchovní služby fungují. A jsem říkal, tak jo, tak to zkusíme i tady u nás, jestli by to jako šlo. No a tak jsem říkal, tak ale chtělo by to nějaké požehnání pro tu funkci. No a tak to jáhenská práce, vlastně jáhenská služba, tak to byla vlastně ta logická volba. Uhum. A ještě, pokud bych šel ještě předtím, tak jaká byla vaše cesta nejenom k jáhenství, ale ke křesťanství jako takovému? Tak já jsem konvertita, jsem byl pokřtěn jako dospělý. Musím teda říct, že ateista, ten kovaný jsem nikdy nebyl, ale protože vlastně v rodině nic takového nebylo, přestože babička, děda i máti byli pokřtění, ale prostě víra se nějak nepraktikovala, nenosila, vůbec se o tom nehovořilo. Tak vlastně jsem se k tomu, abych vůbec ten fenomén začal studovat, tak vlastně to bylo spojené s mojí láskou k historii. Vlastně člověk zjistí, že křesťanství vlastně formovalo celou naši společnost a nejenom tu v našich zemích, ale vlastně celou evropskou společnost. A říká, no tak, ale to dává smysl. Jo. No a už jsem vlastně tak nějak o tom začal přemýšlet, uvažovat, no ale takový ten zásadní zlom byl právě při odjezdu na první misi, když jsem se byl rozloučit se svými přáteli na hradě Karlštejn
a kamaráda tehdejšího zástupce Kastelána, tak jsem ho požádal, aby mě na chvíli vzal do kaple svatého kříže. A tak tam jsem strávil asi hodinu a půl. No tak prostě je to jako něco jako povolávací rozkaz. No, i když vlastně teď už asi mladí ho neznají, prostě přijde povolávací rozkaz, tak vlastně musíte nastoupit. No a tam jsem teda nejvyššímu veliteli, který tam je hezky vymalovaný, tak jsem mu tam slíbil, že jestli se z mise vrátím zpátky, proto a to vůbec nebylo jako stoprocentní, protože opravdu ta válka tam byla v té době. Jestli teda doma bude všechno v pořádku, jestli mě žena a děti ještě poznají, když se vrátím, takže to prostě nějak dáme dohromady. No a když jsem se vrátil, všechno bylo v pořádku, děti mě poznali, když teda jsem se vrátil s plnovou sem, takže no, tam trošku, ten nejmladší, tam byl trošku problém, tak říkal, sliby se mají plnit, tak jsem se prostě dal, vstoupil jsem do přípravy ke křtu, nechal jsem se pokřtít, no jo, ale pak člověk nějak zjistí, že jako jo, to je fajn, to je jedna věc, ale jako co to vlastně je? No tak a kde vám to nejlíp řeknou? Na škole. No tak jsem vstoupil na Jihočeskou univerzitu, na teologickou fakultu, abych se vůbec dověděl, co to vlastně to křesťanství je. No a víte to dneska? Ne, ale už do toho tak nějak trošičku začínám pronikat. A taky, jak jste říkal o tom návratu z mise, tak často třeba, co čtu o příbězích vojáků, kteří se vrátí z zahraničních misí, tak pro ně je obrovský těžké zpátky se dostat do toho našeho klidného středoevropského života bez nějakých velkých starostí. Co pro vás bylo třeba nejtěžší po tom, co jste se vrátil z Iráku? Já jsem o tom slyšel taky, ale popravdě myslím, žádné negativní zkušenosti nemáme. Jo, vlastně od roku 2003 vlastně probíhá permanentní mise právě v Bagdádu. Teď v tuhle chvíli máme naše bojovníky asi na 6 takovýchhle místech. Oni se tam střídají vlastně po čtvrt roce a někteří už mají na kontě skoro 20 těch misí. A jako žádné problémy tam nějak nezaznamenáváme. Mm-hmm. Pojďme ještě zpět k tomu vašemu jáhenskému působení. Vy jste byl vysvěcen přímo tady za náma, tady v sále komunitního centra Matky Terezy a chvíli jste tady působil. Na co nejvíc z doby tady u Matky Terezy vzpomínáte? No, vzpomínám na to strašně rád tady, protože já jsem teda hlavně sloužil v kostele svatého Františka a tam jsem vlastně poprvé začal sloužit u oltáře a myslím, že úplně nejsilnější zážitek, co mám, tenkrát tam zaskakoval právě vojenský kaplan Petr Svoboda a on mě tenkrát vlastně vyzval, že bych mohl podávat svaté přijímání. Mě k tomu dal požehnání a to byl obrovský zážitek, to si pamatuju do dneška. Vlastně, že to požehnání přijetím svátosti, že vlastně se mohlo dít skrze mě, to byl, jak říkám, do dneška na to vzpomínám a mám to před očima. Mm-hmm. A litoval jste někdy v průběhu těch let, že jste se rozhodl pro tu službu, ať už policejní nebo duchovní? Ani náhodou. Jo, jsem u policie 37 let a nelituji jediného dne, který jsem tam byl, pořád mě to baví. A co se týká duchovní služby, tak to je prostě obrovská náplň a obrovské požehnání. Mm-hmm. Já mám na vás na závěr takovou trochu osobnější otázku. Já se v rozhovoru loni pro časopis Reflex řekl, že vaši příbuzní předci působili u armády a u policie. Potatili se i vaše děti? Kráčí někdo ve vašich šlépějích a pracuje v bezpečnostních složkách? Tak úplně se to nepovedlo. Mám teda 3 dcery, což samozřejmě jedno, děvčata jsou úžasná a jsou to silné ženy.
Tak snad akorát ta prostřední, která inklinuje spíš k armádě, teda, co se dá dělat. A zatím myslím, že je ještě v aktivních zálohách. No, a vlastně pořád tenhle ten zelený směr se jí drží. Mm-hmm. Ale k policii ne. A vnímáte třeba nějakou rivalitu mezi policií a armádou, jako ať už v tom dobrém, nebo třeba v tom neúplně dobrém? Ale samozřejmě, to by bez toho by to nefungovalo. To jsou většinou to jsou chlapský prostory a chlapi prostě tu rivalitu potřebují. Jo. Ale jak jste říkal, je to většinou to je právě v tom pozitivním. Jo, nepamatuju se, že by tam došlo k nějakým, že by se porvali v hospodě nebo tak, jak jenom proto, že to jsou vojáci a policajti. Spíš je to právě takové to špičkování a takové to honění si trika, jako jo, a to si myslím, že je dobrý a že je zdravé, jako to, jo, je to, ano, je to tam pochopitelně. Nyní je tedy čas na dotazy diváků tady z publika. Jestli někdo z vás se chce zeptat pana Hláňky, povídejte. Tak 100 lidí bych si moc přál. Aspoň třeba v průběhu 3 let. Jo. Bývalo to samozřejmě ono z mnoha důvodů. Bývalo ten nábor býval bohatší, takže se ten výběr probíhá jednou za rok, takže se třeba hlásilo, ale to se bavíme o době před 10-15 lety, kdy se hlásilo 60-70 uchazečů, no a z toho nám jich propadlo 10-12. V současné době to pokleslo opravdu hodně, takže se jich hlásí 15-20, no a podle toho taky vypadá, to procento zůstává. Takže už jsem jednou vlastně vedl základní kurz, ve kterém byl jenom jeden úspěšný uchazeč. A řeknu vám, udělat z jednoho chlapa pětičlenej tým, jako to chce, to už chce potom pořádný kus odvahy. No. Takže vidíte tam těž ten trend, který je, dejme tomu, v současném stavě, že lidé nechcou jít do armády, nechcou jít z policií, a když se prostě přihlásí těch pár lidí, tak většinou ty si tomu neprejdu, ale ta úspěšnost je nižší oproti 10 roku 15 dozadu. Spíš u nás je to, protože tam přece jenom už je jakoby trochu profilace v tom, kdo vlastně k tomu útvaru chce jít. Musí to být policista hotový, který už slouží několik let. Takže a předpokládáme a ukazuje se nám, že to tak je, že vlastně ten člověk se na to připravuje. Takže jako jo, to ten procentuální odpad, který tam je, tak vlastně ať tam bylo těch 60 lidí, nebo ať jich tam 15, tak vlastně je stále stejný. Ale co je důležitý, že se snížil obrovský ten právě to procento, nebo ten počet těch lidí, kteří vůbec jako mají motivaci k takovému útvaru jít. Ale nejsme v tom sami. Tak jestli někdo další máte nějaký dotaz? Svatý Antonín až tak ne, spíš svatý Martin, jo, pro policisty a Francouzi ho mají vlastně jako patrona policistů, protože svatý Martin vlastně působil jako velitel vojenské posádky ve městě, jo, takže chránil vlastně ty lidi, navíc půlku toho pláště a tak, takže i pomáhal, takže kdyby měl na tom koni napsáno pomáhat a chránit, tak by to bylo naprosto v pořádku. No a archanděl Michal je obecně patronem vlastně rytířů, bojovníků, těch, vlastně, kdo bojují za spravedlnost, právě proto, že on vedl tu bitvu proti ďáblu. Že on byl velitelem toho, nebo je, to říkám, je velitelem nebeského vojska, takže proto vlastně archanděl Michal. Jo, tak ještě povídejte. Prešla, o tým si tom by neprešla. Dajme tomu, že by to fyzicky splnila, jakože
žena. Víte si představit, že by byla žena součástí zásahu? Tak tohle je taky tenký led, hodně. Takhle, my jsme celkem dlouhou dobu měli v těch požadavcích na uchazeče dva body, a to jeden byl, že musí to být muž, a druhý do 35 let. Oba tyhle ty požadavky samozřejmě z toho musely zmizet, protože to je nějaký ten zákon, antidiskriminační zákon, že jo. Takže ten bod toho věku, tam samozřejmě to už bylo několikrát prolomené, takže vlastně se tam vzali kolegové, kteří byli starší, a povedlo se to, jsou fajn, tak tam už i ta lidská ta vyzrálost tam je, takže to je fajn. No a co se týká jako náboru, nebo že by vstoupila k útvaru žena, jako tomu samozřejmě jako nikterak bránit nemůžeme, jako ty dveře tam jsou otevřené, ale musí splnit veškeré požadavky, které tam jsou. Nemůžeme vlastně to snižovat. Nemůžou se udělat vlastně dva typy požadavků pro muže a pro ženy, protože on ten protivník jako taky nebude jako ubírat z toho, jo, to je holka, tak tady já se musím zabrzdit. Jo, on prostě půjde v plné síle. Určitě i další věci, že jo, tam, když ten člověk, když ten bojovník vlastně se oblékne, tak má najednou 20 kilo víc, jo, a v tom musí vlastně udělat veškerou tu činnost, musí zvládat vlastně všechny ty nástroje, které jsou beranidla a páčidla a velké zbraně. Takže jo, jestli se jednou najde ksena bojovnice, která tohle splní, tak my vlastně, jako proč ne? Samozřejmě přinese to se sebou obrovské problémy, ale jako tam vlastně není žádná cesta, jak z toho nějak odejít. Jo. Zatím se k nám žádná žena nehlásila, takže jsme ani vlastně neměli možnost to vyzkoušet, jestli teda by to nějak fungovalo. Prostě zákon zní takhle, a tak my musíme právě fungovat, jak jsem říkal, v mezích toho zákona. Z toho prostě my si nemůžeme tvořit vlastní pravidla. Takový člověk vlastně tím sítem neprojde. Ono to vlastně má několik stupňů, to vlastně ty prověrky, které jsou, a takovýhle člověk vlastně tím sítem neprojde. Jo, minimálně přes našeho psychologa. Jo, to prostě přes něj neprojde ani myš. Jasně. Jo. Ale prosím vás, tady jde, jako musí si člověk uvědomit, že k nám chodí vlastně hotoví policisti. Jo, takže tam jako nějaké labilní povahy a takový, to prostě jako s tím se nesetkáváme, to nejde. Jo, tam jde jenom o to, že ten člověk nevyhovuje tomu profilu, který hledáme. Jo, je tam něco prostě, co vybočuje. Jo, ne, že by tam prostě přišel nějaký, teď nenacházím to správné slovo, ale člověk, který vlastně nemá co dělat vůbec v takovéhle společnosti. Jako to ne. No, ještě povídejte. Mám jako možná nepříjemnou otázku. Když jsi vzpomínal o jednotku SAS a Delta Force, čo je vlastně tier 1 jednotka v americké armádě. A tam je známe, že ten výcvik je tak drsný a tak prostě nekompromisný, že čas od času se stane nějaká fatálna událost tomu členovi při tom výcviku. Musel jste někdy řešit za toho bude, čo tam služíte, jako takto? Bohužel ano. Máme, vlastně byl v roce 1999, nám při výcviku zahynuli dva kolegové, jo, kdy se tam vlastně stala nehoda a spadl vrtulník a oni přitom zahynuli. Ano, bohužel ano. Tak jestli ještě nikdo nemá žádné dotazy, tak ještě povídejte. Já jsem sledoval vlastně ten výcvik urný a to, co se dostane vonku, nějaké videa, které jsou jako veřejně dostupné. A mě tak napadlo při tom sledování, že mám těž nějakou osobní zkušenost s tou
střelbou priestore v budovách a podobně. Že většinou na těch záběrech je vidět, že ty příslušníci trénují ten nátřik toho vojáku do letosíku vlastně oproti tím papírovým terčům. Či se robí v rámci výcviku, ať to už se skutečně používá ta simulation, alebo ta simulovaná municia, která nemá ty fatální následky a nutně způsobí zranění, ale či se to takto jako robí v tom výcviku s těmi protivníky, alebo je to čisto vždycky, že se jde o ostrá střelba, ale zase terče, které nemají žádnou tu odozvu. Chápu, ano. Tak samozřejmě pro ty záběry, pokud jdou ven, tak je daleko jako hezčí, že jo, ta ostrá střelba, že jo, tak vypadá, ale pochopitelně zrovna ten systém simulation, tak se používá, musí, protože, a musí se to vyvažovat, jo, musí vlastně fungovat jak z ostrou zbraní, tam ani tak nejde o to, že jako je tam ten terč, ale že má vlastně ostrou zbraň, má okolo sebe svoje kolegy, takže musí ten bojovník vlastně naprosto jistý, že tu zbraň používá bezpečně, že vlastně jakoby je jeho součástí, ale pro ten vlastní výcvik je strašně důležitá právě ta mobilita toho cíle před něm, a takže se používají právě i ty systémy simulation. Není to moc příjemný, ať to pěkně štípe teda. Dobrý, tak jestli to jsou všechno dotazy, tak pane Váňko, my vám moc děkujeme, že jste přišel k nám do zastavení u matky Terezy, přiblížil svět, co svět policie. A všem divákům, ať už zde v komunitním sále, v sále komunitního centra matky Terezy nebo na internetu, přeji, aby se s vašimi kolegy policisty profesně setkávali co nejméně. Krásný advent a těšíme se příště zase v lednu na dalším zastavení u matky Terezy. Já vám taky moc děkuji za pozvání, děkuji za to, že jsem se zase po dlouhé době mohl podívat sem do kostela matky Terezy. A jenom bych vás chtěl poprosit, abyste občas si v modlitbě vzpomněli právě na policisty a policistky, kteří se o vás starají. Když budete dodržovat povolenou rychlost, tak myslím, že budete úplně v pohodě a že se s nima v tom špatném setkávat nebudete. Jsou v ulicích každý den, každou noc a starají se o to, aby vy jste mohli být bezpečí. Tak občas na ně vzpomeňte. Díky a krásný advent a krásné svátky.